Tak jo, takže môžeme? Áno. Ahoj! Ahoj, ahoj! Ježišmaria, pardon, ešte jednou. Ahoj! Ahoj! My vás moc zhoučou vydáme. Vídáme? Ježiš, to začíná skvěle. Vítáme u dalšího společného videa. Vlastně máme zatím jenom jedno společné video. Ano. A teď nás napadlo, že bychom mohli udělat druhý společný video. Takže je to tady. A rozhodli jsme se, že uděláme takový jako myšmaš různých challenge do jednoho videa. Takže budeme hrát hru Nikdy jsem, Pravda nebo úkol, Whisper Challenge. Takže to jsme se na sebe dneska vymysleli. A vlastně u mě je jedna část videa, u Helči na kanále bude další část videa, takže si pusťte určitě obě části. A my jdeme na to. Já jsem si vůbec odpovědi jako nepřipravovala. Já absolutně ne. Takže to bude velmi spontánní video. Prostě first impression. Oh yeah. Nikdy jsem nesmazal příspěvek na sociálních médiích, protože nezískal dostatek lajků. To já udělala. Já nespočetkrát teda. A nebo jsem to dala do archivu, jakože jsem to archivovala. Já to archivuju, protože prej Instagram dělá ten algoritmus, že když to smažeš, tak jako máš horší algoritmus. Ano, přesně tak. To jsem teda zjistila až potom, co jsem to vždycky mazala. Já taky. Ale teď už to taky archivuju. No. Je. Yeah. Vážně? Vážně ty tečnou vrta. Počkej, to se fakt děje. Na to Karla dojdu. Ty prosím. Ne, snad teď ne. Ne, co to ne? Se to nehodí. My tady pracujeme! Kde to je? Tady, reálně, já jsem tady uhlačil už třeba 3/4 hodiny. Bylo tady úplně ticho celou dobu. Jo. Tady když zavřete, protože jinak tady mám auto opravnu a tam občas... Mně se vidí, oni tam občas zpívají, si prostě nějaký to a fakt tam zpívají. Prostě. Ale to je blbý, co? No, jakoby bude to slyšet, no. A to bude dlouho trvat? Jak se dá dlouho vrtat? Já nevím. Prostě bude to trošku s vrtačkou možná. No. Karle! Ale ty jsi hovado, opravdu! Ježíš, ta polička už je dobrá, už to ne. Přesně. Bych potřeba mít, přišel někdo něco přivrtat. Ty moje, doufám, že vrtá postel nějakou soužitou. Ne. Vyser se na to, ti říkám celý... Je pátek, už se na to, přesně, je pátek odpoledne, už se na to vysral. Jdeš do prdele. A už se na to vysral, ne? Já si myslím, že ne. Není čas ztrácet čas. Ne. Nikdy jsem nevykřikla při sledování filmu. Jako, já nevím, jako jestli úplně vykřikla, ale já strašně ráda občas jako komentuju filmy. Když se jako dívám sama, tak samozřejmě ne, ale když jsme třeba v kině, nebo prostě s holkama si něco pouštíme, tak já to hrozně ráda komentuju. Jo, jo. Mare vůbec není takový ten jako tichý pozorovatel, prostě ona furt jako a tady ten, jo, tohle mám ráda, a jak je na Instagramu, a jako to, jako s Mary kouká fakt na film, jakože koukáte, to nejde, to no, nejde. A já taky nevím, jestli jsem po jako vykřikla někdy, a já spíš jako, když je něco to, tak koukám fakt takhle, takže pak už ani jako nevykřiknu, ale asi jo, asi jo. Já včera jsem byla v divadle, ale vedle sebe jsem měla právě babičku s tou kamarádkou a my jsme seděli v první řadě a nějak tam něco, já nevím, už se stalo na tom jevišti, ale já nejsem zase tak lekavý člověk, ale vedle mě normálně babička jako s tou kamarádkou neustále furt dělala. Že já měla vedle sebe furt prostě, se furt jako lekali něčeho, no, to bylo, no. A my s mámou jsme byli úplně jako v pohodě. A furt, ježiš, co mám je? Hej, co se děje? Nikdy jsem nezíral na svůj telefon celé hodiny a doufal, že dostanu zprávu od svého vyvoleného. Hodiny ne. Ale jako, já spíš jako hodně kontroluju. Ano. Po 5 minutách třeba, jako, že to koukneš. A ano. Fakt jakoby v pravidelných intervalech kontroluju. A nejhorší je, když jakoby čekáte nějakou zprávu od někoho a neustále vám chodí zprávy od nějakých jiných lidí vždycky. Ano. Jako mám ráda své kamarádky a když mu prostě napíšu v tu chvíli kamarádka, tak já taky nesnáším. Prostě, nesnáším, nesnáším. Nikdy jsem nedostal pokutu za překročení rychlosti. Heli. Chtěla bych říct, prosím vás, jestli existuje nějaký jako rychlojezdec, závodník a největší smykař v zatáčkách. It's me, yeah. Je to Helča. Jako jezdí v autě je opravdu kolikrát velký zážitek. Doporučuji. Holky se většinou držej. Ano. Ale překročení rychlosti dostala jsem pokutu už, no. Fakt jo? A kolik? Mm. Jako na kolikáce a kolik si jela? To mě zajímá. No, bylo to na 50 a jela jsem 70. No. Tak to už máš, ale dva body, ne? Myslím si, že jo, ale potkala jsem teda hodný policajty, dali mi malinkou pokutu. Kolik? 5 kilo. A mohli mi dát až 2000. A byli ještě strašně milí, jako, a říkali mi se, jako omluvám, musím aspoň to, jako vám teda jako něco, a říkám jo, tak jako v pohodě, no. Takže to bylo jako příjemné. Ty jsi nedostala nic? Dostala. Jsem si říkala. Na 50 jsem jela, myslím 62.
No a ještě oni říkali, no jakože i kdybychom tam dali takovou tu toleranci, to máš 3 kilometry, že jo? Takže prostě jako se to nedá. A taky mi dali 500 a jeden bod anebo 2 body, no. A oni byli tak schovaný, úplně tam jezdí všichni rychle, prostě u nás tam, všichni tam jezdí rychle, protože tam je prostě rovný, nic tam není, tam nejsou chodci, tam není nic, prostě nechápu tu 50. A oni byli schovaný takhle za autíčkem a najdou A je to úplně nesnaší, z toho vždycky úplně strach. Víš co, já nenávidím, teď já jsem byla na nějakým, a tam nemůžu zrovna zastavit, tam prostě byla úzká jako to, tak já říkám, tyhle, tady nemůžu zastavit, tak já ještě musím jít dál, a teď já si říkám, myslím si, že jim chce ujet, nebo ne, a teď já jsem říkala, já už musím prostě zastavit, tak se tam pak jako už zastavit, a přesně se si říká, ty věci říkají, no tak ona, ujíždí ty vole, dáme jo, to tam přesně, prostě. Houkačky a, jo. Hej, slečno, zastavte. Přesně, zastavte vozidlo. No mě takhle se stalo v LA právě, že jsem teda jako dostala, no ne, nakonec jsem nedostala pokutu teda. No. Ten pan policajt mě nakonec balil a chtěl mě pozvat na rande. Ale jako zastavil mě kvůli tomu, že jsem neměla ruce na volantu, nebo měla, byl tam nějaký problém, ale nakonec jako byl milý. Kde jsi měla? Na navigaci, já jsem prostě koukala do navigace do telefonu. A snad ale druhou si to ne, to nebylo jako... No já nevím už, jak to bylo, no prostě mě zastavil. V Americe jako nechcete, aby vás zastavil policie, jsem byla úplně takhle vyklepaná, fakt jako já jsem měla louži potu pod sebou na té sedačce, no a nakonec on prostě zjistil, jako že jsem z Prahy a on, já jsem byl v Praze, tam je to super, tak jsme si jako chvíli povídali a pak mi řekl, že si půjdu na rande. No a já jsem jako řekla, že jo, tak jsme si vyměnili Facebooky a pak jsem se mu už neozvala. Policie, to mi nesmíš říct, ne, jako. Přesně. Nikdy jsem nepoužil cizí zubní kartáček. Ne. Lidi zlatý. Radši prstem. Ano. Radši prstem, než si půjčovat kartáček. Fakt, podle mě ani v největší opilosti a zoufalosti bych tohle neudělala. To já radši půjdu jako s nevyčištěnýma, úplně jako v pohodě, jakože než tak. Abych takhle. Přesně jako tak. A přesně jak když někde jsem, tak si dám tu pastu takhle a jako prostě si aspoň trošku. Nebo si dám tu ústní vodu, když mají. Ano, přesně tak. Jsem ale, jako na návštěvě. Jo, ale zubní kartáček. Nebo prostě, to je zubní kartáček a kalhotky, to jsou podle mě dvě věci, které prostě holící stroje. Ano, to prostě ne. Ne. Nikdy jsem nečůral ve sprše. Čůrala, já taky, no jasně. Hlavně já už jako mal a mi to vůbec nepřišlo divný, já jsem se prostě vždycky sprchovala a udělala jsem to prostě najednou, jako, no. Ale jako je to, já jsem si úplně říkala, tyhle otázky si jakoby dáme, nebo ne, protože to není úplně holčičí. Jako. Já jak jsem si to četla. Ale já si říkám, a tak jako, tak buďme upřímní, jako kdo z vás to neudělá, napište mi to do komentáře, jako no. Jestli jste čurali ve sprše, nebo ne. Já si reálně myslím, že 90% lidí to dělá, jako. A kdo jenom říká, že ne, tak to fakt nepřizná. Přesně tak. A zrovna se mě ptal o víkendu Radek se Agri Manžel, jestli to děláme, já jsem se úplně říkala, proč se mě to ptáš, já jsem teda neodpověděla, ale zrovna se mě na to ptal, jako, a jsem měla nějakou debatu v práci, no. A taky jsem si, já si myslím, že to prostě dělá hrozně lidí, jako. Dělá a prostě jenom nepřizná. Jsou to nepřiznaný lidi. Ono samo, jak slyšíte tu vodu prostě, to evokuje. Jo, přesně, no, tak prostě najednou. A je to dávno. Je to prostě, ježiš, no. Má to splátnutí, ano, no. Ano, fuj. Jako, bylo by to divný ve vaně. Ty krávo, tak to bych asi... To asi je jako nechutný, jo. Ale se tak... v tom louhuješ, ty vole. Ty krávo. Jakoby tohle video nabírá na hezkých obrátkách. Jo, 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 hezký. Nikdy jsem si nevygooglil vlastní jméno, abych zjistil, co to najde. Jako, je to tam docela pravidelně, reálně. Mě zajímá takový to, když tam dám jako Helena Vrátilová, tak co lidi, takový těch prvních 10, co lidi jako to. Jo, ale mě zajímá i jako fotky, jak jim vyjedou třeba. Já jsem to zkoušela i u tebe a tam byl Mariana Prachařová, přítel, to tam bylo hrozně jako nahoře a pak jako Horánkovi, že jo, a takový na to. No. Nikdy jsem neprozradil něčí tajemství. Jako jo, ale takhle. Já nejsem člověk, který by, protože máte takový ty kamarády, u kterých jako víte, že jim prostě nemáte občas něco, že jim občas ne, jako nemáte říkat nějaký věci, protože to jako občas použijou. Ne, to by zrovna ne. Helče třeba věřím, jo, ale jsou kamarádi, u kterých jako úplně nevíte, kteří jsou prostě prořízlá huba a nemůžou za to třeba, prostě to neumí jenom, tak někdo jsme takovej. Ale já, když mi fakt někdo řekne, hele, neříkej to, je to fakt velká věc, tak to prostě opravdu neprozradím. Já v tomhle nejsem jako nějaký podrazák. Ale když je to jenom něco takového, jako, že vím, že se to k tomu člověku jako nedostane, že to opravdu řeším s někým úplně, no, třeba jasně, mimo ano. tu skupinu, no tak občas nějaký jako tajemstvíčko asi třeba řeknu, tak jsou takový ty tajemství / drby. Jo, jo.
To je taky to přesně, že ti kamarádka mezi řeči něco jakoby řekne a zrovna je to jako zajímavý, tak to chceš říct těm druhým. Ale přesně, když mi jako někdo řekne jako fakt tajemství a jako já třeba fakt jako přísahám, nebo tak to prostě neřeknu. Jako, to je pravda, holče, nedávno jsem si něco tahala, a říkala, ne, já jsem přísahala, Maria, já nemůžu. No. A fakt mi to neřekla. Já jsem hrozně pověrčivá, hrozně se jako bojím, že kdybych jako to, tu přísahu jako to, že se něco jako stane. V tom jsem jako pověrčivá. Ale jako přesně takový to, že s tebou řeším nějaký prostě blbosti a najednou mi řekneš něco prostě, co jako není prostě tajemství a neřekneš mi hlavně třeba takový to, hele, tohle fakt nikomu neříkej, nebo sama neuznám, že to jako, nevím, kdybys mi řekla úplně něco, jako já nevím, že máš nějakou chorobu, tyma, nebo víš, jako něco, co se úplně neříká, víš, jako kdybys, já nevím. Jako nějaký já jsem to chtěla říct, že tohle, tak to bych asi to uznám jako zavodný, tyjo, to asi nebudu říkat tamhle jako každému, no, ale takový ty jako blbosti, tak to jako jo. Nikdy jsem nechtěl být superhrdinou. Já jo. Nebo takhle, já nemůžu říct superhrdinou, ale chtěla jsem strašně jako umět lítat třeba. Víš, mít takové super schopnosti, jako, to by se mi líbilo. A chtěla jsem hrozně, jsem záviděla, když jsem jako miluji Harryho Pottera stejně jako ty, tak jsem záviděla Hermioně tu bezednou tašku a záviděla jsem jim tam prostě takový to lítání na koštěti, že mají ten neviditelný plášť, takže tyhle věci, jako neviditelný plášť, jsem si říkala, to si občas taky jako hodí, že zjistíš, co tak o tobě jako lidi třeba říkají, ale myslím si, že je to dost nebezpečný. Ty jo, chtěla bys to vědět. No právě, možná radši ne. No. To já bych se jako asi bála. Ale přesně takový to, jako, že bych chtěla být, já nevím, Superman nebo tady, na co jsem jako nikdy neměla. Ale takový to, že bych přesně chtěla jako lítat. Já jsem hodně koukala na čarodějky jako malá. Moc ne. Trošku zabolilo u srdíčka, ale přejdeme to, přejdeme to. To a oni prostě, že jo, zmrazovali lidi, nebo se přenášeli. Tak Sabrina Mladá Čarodějnice, to jsem koukala. Jo, tak to jsem taky měla ráda. Ale jsem se třeba chtěla přenášet, což je takový to, že oni prostě to a najednou byla v Thajsku a najednou byla, tak to mi přišlo super schopnost. Nikdy jsem nebyl bez sprchy déle než týden. To se mi asi nestalo nikdy reálně. Mně asi jo, když jsem nemocná. Jsem nemocná, tak já naopak se hodně, třeba když mám teplotu, tak já se jako naopak sprchuju, abych jako zase, že se mi vždycky hrozně uleví. Fakt jo. Tak to já si pamatuju, že když jsem fakt měla jako chřipku, že prostě jako ležíš, tak já jsem to klidně dala 10 dní, že jsem se fakt jako nesprchovala. Já jsem vůbec jako na to neměla jako náladu, no. Nebo no, vůbec, jako že bych stala z té postele a dělala jako takovouhle jako zbytečnou věc pro mě, tak to no. Ale jako že bych jako normálně jako fungovala a jako šla dneska ven a takhle a jako 7 dní se nesprchovala, tak tyjo, to bych asi úplně jako, myslím, že lidi kolem mě by to spíš nezvládli než asi ne, no. Ale jako jinak, já nevím, 3 dny třeba, když jste někde na nějakém, já nevím, prostě no, podstane, nebo jsme byli někde se školou v přírodě, no tak no, to bylo taky to. Ale jako jinak týden, jako to asi ne, no. Jako normálně určitě ne. Já si myslím reálně, že ani voněvka to pak jako ne, tohle nepřebyl. Já si myslím, že tohle ani voněvku ne. Nikdy jsem nebyl vyhozen z baru nebo klubu. Já teda ne. Já taky ne. Proč jsi tak zamyslela? Že? No já jsem přemýšlela, jako, jestli se to někdy mohlo stát, ale myslím si, že ne. Já si taky myslím, že ne. Nebo možná jsem třeba byla ve skupině, ze který někdo byl vyhozený. To jo. Jakože. To jo. Ale já osobně ne. Mhm. Jo, třeba kluci, když se chtěli rvát, že jo, tak řekli, ty vole, tak byš to ven. Přesně. Tak šli, ale já jsem tam prostě byla, no. Nebo jsem si šla koukat, jak se rvou. Keliška. Klasická keliška. Ano. Jsme hodný holky. Tak to by bylo pro nikdy jsem všechno. A teď se vrhneme na pravda nebo úkol. My reálně nemáme ani jako úkoly. A reálně budeme ty úkoly vůbec dělat, nebudeme vždycky říkat jenom pravdu, že? Já se nestydím. Já se taky nestydím. Já to prostě dám. My to dáme prostě, hledajte se, my si dáme jako challenge další, teda k týhletý challenge a prostě bude to jenom pravda. Jo. Na úkol, chtěla jsem říct serem. Prostě serem. Serem. Tak, jakého herce, herečku, celebritu, influencera bys políbila, kdybys mohla? A, já chci říct, utajit z toho, já bych řekla ke každému tomu povolání. Dobře, tak co si myslíš, protože mě jo, to přijde klidně. Jako super. Takže co bylo první? Herec. Channing Tatum. Nebo mi to říkám dobře. Channing Tatum, nevím. To je prostě... Thor. Ježišmarja, ještě toho Thora. Oh my god, Thora. Tyjo, já klidně třeba... Já nevím. Breda Pitta. Jo. Teď docela líbí takový ty stárnoucí herci, no. Už jsem v tom věku, kdy se mi začnou líbit takový ty starší. Ano. A Johnny Depp taky jako by vlastně dobrý. A taky by se dal, taky prostě. By se dal. I pan Bartoška. George Clooney. Typo, no, ano. Moje srdce. Ano.
A nebo třeba David Kola, to jsou prostě takový ty lidi, kteří čím jsou starší, tím jsou prostě vlastně i hezčí než třeba, když už záma, aby se mi za stolik nelíbily. A teď se mi prostě líbí, že jsou takový ty jako ty chlapy starší. Fak jako zrou jak víno prostě. Kurvy. A my? Že? My hnusnější a hnusnější a oni rozkvětaj. Celebrita. Tak pro mě Justin Bieber. Takže ze zpěváka, jasně. Ty jo, mně se asi žádný zpěvák zase tak jako nelíbí. Nějak jako celebrit, jaký YouTube. Já bych dělala pusu Louisu Capaldimu, protože hezky zpívá. Není moc hezký, ale proto bych mu asi tu pusu dala. Ale je vtipnej taky. Je vtipnej? Tak jo. Na konci je taky vždycky vtipnej. A influencera? Mně se vždycky líbil ten Explo, no. Takže mě, ale ty čočině taky, no. My jsme to měli stejný s Marí. Tak Explo. Nevím, kdo jiný. Vláďa taky nevypadá špatně. Ale Explo. Mně se vždycky líbil hrozně Steak. Znáš Steaka? Jo. A teď už se mi nelíbí, no. Mně se líbí teda i Jirka Král, musím říct. Za mě. Tak to mě moc ne. Tak to mě, jo. Tak. Jakou věc bys na sobě chtěla změnit? Já nevím, jestli to myslíme vizuálně. Tak řekni nebo... tak i tak. Vizuálně, co bych na sobě chtěla změnit? Co jako břicho prostě bych chtěla. Já možná trošičku delší nohy, malinko jenom. Mně se líbí, že jsem malá, ale mít jenom malinko delší nohy, abych třeba občas nemusela nosit ty podpatky. Takový to, že když chci jaký do společnosti, tak bych se jako protáhla ty nohy na chvíli, ale jinak mě jako nevadí v teniskách chodit za prclá malá, to mě je jedno. Jo. Ale občas si říkám, ty vysoký podpatky jsou na prd, ale chtěla bych mít delší nohy, takže občas bych se ráda jako protáhla. Vypadá to hezky, že jo, když máš krátkou sukínku, já ho zabiju. Zase to břicho, my to máme jako v rodině takovou problémovou jako party, takový to spodní jako břicho. My máme zase jako pas, to mi vždycky říká i náš kadeřník, že my máme jako takový ten vosý pas, jako že pas dobrý a takový to spodní břicho jako máme horší. A to má fakt mamka, ségra, prostě to máme jako v rodině. A si jakože nějakou vlastnost... Já ještě prsty, teda my máme zase v rodině, když jsme u toho máme takový prasečí prsty. A jak máme ze kratoučký prstíčky? No, takový jako, tady máme hodně té kůže a prostě já nejsem třeba modelka na nechty, já nemůžu prostě, nebo na ruce obecně jako, já mám prostě takový prasečí, nemám to ráda, takže to ještě. To je pravda, že máš kratoučký prstíčky, no. Asi nebej tak jako citlivá, no, bych asi jako úplně nepotřebovala, jako mít takový ten nadhled, to by se mi jako líbilo, jako že nebrat si všechno tak vážně a nehnípat se v něčem a takhle. Nehnípat. Taky by se mi líbilo, no. No a já bych určitě chtěla být jako míň, jak se tomu říká, vůdčí, nebo jak to mám říct, jak je to slovo? Prostě. Já totiž strašně prostě jsem takový jako vůdčí typ, že musí být po mým, prostě vždycky. Tak toho bych se chtěla jako zbavit. Kdyby ti někdo nabídl 10 milionů korun za to, že se rozejdeš se svým klukem, udělala bys to? Těžko říct, no. Podle toho, jak bych ho zase jako milovala, že jo? Můžeš chodit s klukem, kterýho máš tak jako na přežití, jako když to dělali lidi na přežití karantény. Ale jenom, že já taková nejsem to, že já bych nikdy asi neměla kluka jenom tak na přežití. Já bych ho jako milovala, vy. Já bych se s ním rozešla, ale řekla bych mu tenhle důvod a pak bych se s ním zase jako dala dohromady a měla bychom 10 milionů. Ejo! Hele, my Češi se vždycky umínejte. Jo. Takže měla bych stejný plán. Děkuji. Jo. Kdyby jsi mohla vzít za muže víc než jednu osobu, udělala bys to? Já rozhodně ne, já jsem žádlivá, takže já bych to nedala. Mě tady ta polyamorie a ta jedna, to jako nic proti, ale jako já to neumím, jako já bych prostě žádala na každýho a... Pro moji povahu to taky není. No, vůbec. Nebo cozuju to, ať si každý dělá, co chce, ano. Ale pro moji povahu to absolutně jako není, bych to nedala vůbec. Líbí se ti někdo výrazně starší, třeba o 10 let, nebo líbil? Jo. 10 let je docela málo. Jako, vem si, když mi bylo 15 a měla bych chodit s 25 lety, tak mi to přišlo úplně šílený, prostě přišlo mi starý, nechutný, úplně fuj. Ano. A teď? 27 a 37. Ono mě je hrozně zajímavý přesně, jak se to jakoby vyváží, nebo si vezmeš, já nevím, opravdu přesně 12 a 22, no tak to jako nejde, no. Ale pak je 30, 40 a už to prostě je jako úplně něco jinýho, no. Jo. No a já jsem jako i byla zamilovaná do pána a tomu bylo přes 40. Ano. Přes 40. Ale
musím dodat, byla to zachovaná 40. Přesně to, byl pěkný. Nevypadal špatně, nevypadal špatně. Bylo to. Právě, že oni teď nevypadají špatně a ve mně to evokuje nějaký jako pocit bezpečí asi, než jako takový... Jako jsou hodně... to chlapy prostě. No, mě to prostě nebaví už, já nevím tam, ale prostě já chci už nějakou jako oporu a prostě takhle a víc mě baví teď tohle, no. Než... ti mladí cápci. Ale i ty mladí cápci mě jako baví, jako ne, že ne. Když se prostě někdo objeví, kdo jako za to stojí, tak prostě mám jedno kolik moje leče. Já jsem vždycky říkala, že miluju vysoký kluky, pak jsem měla fakt jenom jako malinký kluky, pak jsem řekla, že mám ráda přesně jako dospělý a měla jsem prostě 18, jo, takže, a ne v tomhle věku. No a je... tak prostě víš jako, že já vždycky řeknu, že něco mám ráda a mám pak úplnej opak, jo, takže těžko říct, no. Já taky nemám žádný jako extra typ. Prostě tě musí jako ta osobnost, podle mě ti to musí prostě tady na co dělat úplně nejvíc. Raději týden bez mobilu nebo bez umytých vlasů? Umytý vlasy úplně v pohodě. Přesně, mám suchý šampon. No. Úplně v pohodě. Když to někdy stane, že týden se teda neumiju hlavu úplně v pohodě. Jako mě asi ne týden, ale klidně jako 5 dní, jako jsem schopná, fakt jako já přežívám na sucháči, úplně to jako mi to přijde úplně v pohodě. Jako ono to pak nejhorší je, jako mě by to ani tak nevadilo, uděláte si drdol nebo jsem doma, že jo? Ale ono to pak jako začne svědět a to už ty vole není tak příjemný, no. A občas to je trošku zapáchá, že se jako spotíte pod těma vláskama, je to takový jako... Jsem se nikdy nečuchala, jo. No, jako vlasu. Ono to potom někdy není úplně preč, no. Ale existují i voný spreje do vlasů, takže Ustý. I to tak se to dá vyřešit. Ale... Fakt jo, já tam vždycky hodím nějaký parfém. No, já taky. Trénoval jsi někdy líbání na vlastní ruce? Ano. Ano, samozřejmě. A teda, jakoby, no já to nebudu tady, já tady nebudu ukázat, ještě mám červenou rutěnku, to by bylo moc pěkný. Já jsem hodně ale... nikdy nechápala, to bylo totiž vždycky v bravíčku, trénuj to na ruce a já. Jak to mám, já jsem vůbec nevěděla, jak to mám dělat, ale pamatuju si třeba v 15 nebo tak, jsem to trénovala, že jo, takhle to uděláš nějak. No já jsem to tak nějak jako tak... Takhle ne, jsi to dělala. Ne, já i tak jako takhle. Takhle. Tak já jsem to udělala jako, že to jsou rty, chápeš? To mi nikdy nenapadlo, já to prostě jo, dělala tak takhle, to dělala, prostě dělala takhle na ruce. Aha. A tohle je možná lepší, no. Jako no, protože to máš jako rty a tady bych dala normální pusu, ale tady to už mě podle mě takový jako líbání. Víš, ale pořád se, že tutoriál, jak se učit líbat podle Helči, tak takhle. Skvělý, doporučuji. Doporučujeme, no. Rezultat se dělala tak. Ale to nás schválně napište do komentářů, to je jak Mariance pod video, jako jak se to dělá, vy jestli fakt jako tady, no já se tomu říká. Já tady, no. A nebo na prstech, protože já to vždycky dělala jako tady. Tak já to možná dělala blbě prostě, no. No to mě zajímá, jak to dělá blbě. Já myslím, že na to ne, to není asi. Ale naučili jsme se to tak dobře. A tak jsem to umíme, doufám. A teď kluci v komentářích, hrozný bylo to, hrozný. Dejte vědět. Ukradla jsi někdy něco i omylem? No, určitě jsem nic neukradla, jako, jo, počkej, no ale, jo, ukradla. Ukradla jsem skleničku v baru. Tam jsme si dávali Hegarden, takový to pivo. Vím. A to vždycky vám dávali v takový obrovský, těžký sklenici. A já jsem ji hrozně chtěla. Tak jsem si ji odnesla. A já, když je ohromná. No, kabelce? Popo kafe petl. Kabelce, jo. Mm-hmm. To jsem neměla, psaníčko. Ne, to jsem neměla. To byla velká brašna. To byla připravena. No, já jsem teda nikdy nic neukradla omylem. Vždycky jsem něco kradla, jakože jsem to chtěla. A já jsem jako malá docela kradla teda. Já jsem kradla... U Vietnamců jsem kradla různý náušnice a tady no. A pak jsme se fuj na tebe. Já už jsem to mamce řekla, takže to už to ví. A pak jsme chodili do jednoho jako papírnictví, kde jsme prostě opravdu každý rok prostě na začátku školního roku a takhle jsme brali. A tam jsem fakt kradla bloky a takhle, propisky, ale fakt já jsem prostě kradla takovýhle kalendáře. Já nechápu. Nevím, já jsem kleptomanka normálně. Mě to hrozně jako bavilo reálně. Takový jakože. Adrenalin, veď? Jo. A pak jsem to dávala holkám ve 3, tady máš propisku, mě to nic nestalo. Já přesně for free, berte no, si. No. No, na to je super seriál na Netflixu Trinkets, se to jmenuje Maličkosti a je to právě o kleptomankách. Už tak možná se to pust. To bych možná mohla. Možná ti to bude sympatický. Tak to mě jako bavilo, ale to bylo přesně kvůli tomu adrenalinu, jinak naši mi vždycky všechno koupili. To bylo jenom prostě takový to, že mě to jako bavilo. No. Ale od té doby nic, jako tohle jsem dělala třeba ve 14. No, dobře, a nedělá se to, rekraťte! Jsem si pozor, já tady mám kabelku tamhle, tak možná si ne. Jako by začal se mi líbit, no. Ten baťužiček. Co? Nic, no. Tak. To tak počkej, jak tebe přijdu domů a ty vždycky všechno zkontroluješ. Jo, přesně, já jsem si říkala, kde to mám tam. Příbrný lžičky. Tak je to jasně. Jasně. Helena. Klasika, no. Klasická Helena.
Hey ho, hey, let's go, bitch. Máme tady poslední challenge a to je Whisper Challenge. Helča si nasadí sluchátka, pustí si na hlas nějakou písničku, aby mě neslyšela. A já jí budu říkat nějakou větu, kterou ona bude muset odezírat z mých rtů. Jsem na to hodně zvědala. I put on my headphones, yes? Yes, yes. Tak takhle vypadám jak mega rebel. Počkej. Jo, takže vypadám jako DJ. Teď je to, jo, přesně. Oh wow. Tak, jakou si dám? A pořádně si vohu. Slyšíš mě? Ne. Opravdu ne? Ne. Už říkat? Ne. Ne? Počkej. Řekni něco. Helenko. Ne. Helenko. Ne. Slyšíš mě? Ne. Dobře, tak můžeme. Jo. Nemám ráda ledový království. Nemám. Nemám? Ráda. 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 Ještě jednou. Ráda. Táta. Ráda. Káťa. Myslím, že jsem jedna tu žvíkačku. Ujde. Ráda. Nahrát. Ráda. Ještě. Ráda. Ráda. Ty píčo. Ještě jednou. Nemám. Mám. Nemám. Nemám. Ráda. Ráda. Ledový. Takový. Ledový. Ledový. Království. Ještě. Království. Ještě. Království. Tajemství. Království. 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 Nemám ráda. Jej. Nemám ráda ledový království. Ty krása, tak je. Tak já jsem teda... Táta. Já jsem... Ráda. Táta. Já jsem ani vůbec nevěděla, že jsem to první slovo uhodla. Ano. Já poslouchám naši oblíbenou písničku. Já jsem slyšela. Já jsem vůbec nevěděla právě, že už to, že už jako jdeme dál, tak já si říkám, no tak ráda to nebude, to jako to, to by nemohlo být první slovo, jako ráda, ráda. No. Ty nemáš ráda ledový království, jo? Ne, nemám to ráda a Helče to právě úplně totálně zbožňuje, takže proto ano. Jsem vybrala tuto větu. Hlavně mě to vůbec ještě vůbec jako nevěřila. Nemám ráda ledový, jo, to bude kafe. A teď úplně takový dlouhý slova, já říkám úplně, co to je? Tajemství. Tak to je krásné. Ledový tajemství, to je hezký, jo. Jo, to je jednou to jako, ale no to fakt s tím jakoby, sorry, no to fakt s tím nejde. Tak. No já tě fakt koukám jenom na pusu. Ano. Je, nemám to zapnutý. Smrdíš. Smrdíš. Jo. Jo. To bylo rychle, tak ještě. Ještě. Miluju procházky. A to smrdíš bylo jako samostatný. Jo. Jo. Jak řeba. Miluju procházky a kolo. Miluju. Miluju. Beru. Miluju. Miluju. Procházky. Podcasty. Procházky. Podcasty. Procházky. Procházky. A? A? Kolo. Kolo. Kolo! Ej! To jsou dvě věci, které Helča nesnáší. Poznáste, a já chtěla, aby to řekla. To je moje, jakoby, čím já se, to je moje specifikace, jakoby. Miluju procházky a kolo. Přesně tak. Jestli byste měli popsat Helču, jakoby dvěma slovama, jo. Procházky, ano. Kolo. Ano, ano. Přesně tak. To jsem přesně já. No hezký, ale jsi dobrá. Čumy. Jsi dala na sebe teď to. No já jsem taky zvědala. Teda teď. Vy jste nikdy nedělala, ne? Jo, já jsem dělala ASMR challenge pro McDonald's a to jsem vyhrála, to jsem porazila Vláďu Karlace, to jsme tam měli takhle challenge, to bylo super. Jsem musela podle zvuků poznat, co to je za jídlo z Mekáče a fakt jsem to jako dala. To jsem viděla, to jsem třeba hustá. Jo, to bylo dobrý. To mám se nám ještě tak někam jako odkaz na to video, to mě fakt bavilo. No a jinak jsem to neskoušela a vlastně jsem teď chtěla říct, že vy teď jakoby uvidíte mě, ale vy mě neuvidíte, vy mě uvidíte v Helčinem videu, takže jsou určitě pusté. A jo, vlastně. Ano, že tady, tady to u mě nebude. To by bylo teda pro tohle video všechno. Určitě si další část puste u Helči na jejím kanále, kde ano. Je jako Helulu. No, říkám to dobře, jsi ne. Helna Vrátilová, veď. Jo. Pardon, Helna Vrátilová. Já doufám, že vás tohle video bavilo. My jsme si říkali, že bychom příště mohli udělat třeba nějakou yoga challenge. Ano. Tak nám dejte do komentářů vidět, jestli by vás takovýhle typ videa bavil. A mějte se moc krásně, děkuji, že jste to dokoukali až sem. A čau. Ahoj.